Tomáš Čachocký prodloužil smlouvu s Duklou Jihlava. Tomáši, jaké to bylo rozhodování? Tak bylo to těžké rozhodování, ale rozhodla si rodina, no. Nebo 100% rozhodla rodina, no. Takže zůstávám v Dukle a mám smlouvu na další rok. Je tam i nějaká možnost v příští sezóně, že by se opět podíval do extraligy, protože ta loňská sezóna ti sedla v dresu Motoru? Jo, tak bavil jsem se o tom s Viktorem Učíkem a kdyby ta nabídka přišla nějaká a byla nějaká adekvátní náhrada, tak by mi asi nebránil. Jo. Ještě se zeptám na různé vyjednávání. Měl jsi i nějaké nabídky z jiných klubů pokračovat v extralize? No, tak jednal jsem s někým, ale prostě to nedopadlo a jsem vyhlavěn. Co vlastně od nové sezony čekáš, protože je to taková ta prostřední sezona, kdyby prostřední sezona v azylu? Tak určitě bychom chtěli hrát vejš v tabulce, než jsme hráli letos v té základní části a i když to zase bude těžký, že, protože to dojíždění tam pořád je, to neodpadne a prostě to zázemí nemáme tak, jak v té velké hale, tak prostě doufám, že budeme určitě vejš a že i v tom playoff případným bychom došli dál. Zároveň se musím zeptat i na role kapitánské a asistentské, protože v Dukle již nebude pokračovat kapitán Josef Skořepa. Tak jaké to bez tebe bude po 7 letech v kabině bez Pepy? No tak určitě to bude jiný. Jo. Pepa tady zanechal velkou stopu určitě, odvedl tady kus skvělý práce a takže to bude určitě jiný. Prostřednictvím tady toho videa bych mu chtěl i popřát, ať se mu daří prostě, ať má zdravou rodinu, ať je sám zdravý a ať ještě hraje ten hokej nějakou chvilku a baví se tím a ať se mu daří prostě. Nicméně ty teď sleduješ i mladé Jihlavské naděje, několikrát jsi byl viděn na playoff juniorů, co na ty kluky říkáš? No, za mě to bylo velký překvapení a musím říct, že když jsem se na ně díval, tak hráli velice dobře, hráli dobrý hokej a ten jejich postup takhle do toho semifinále a teď do toho boje o medaily je naprosto zasloužený, takže super, velká gratulace a myslím si, že pro Duklu je to skvělý naprosto. Pojďme ještě na jednu mimo hokeju otázku, přece jenom v posledních sezónách jsme si navykli, že končíme někdy až na konci dubna a najednou je ten duben volný, takže máš nějaké mimo sportovní aktivity? No, tak já musím říct, že už jsem začal s přípravou dávno, protože v Budějovicích jsme skončili hodně brzo, ale jako nějaký sportovní další aktivity momentálně nemám, protože počasí je naprosto katastrofální pro mě, takže už se těším na to, až bude venku pěkně, až už budu moct jít jak s malou ven, tak i sám si někde zasportovat a doufám, že už se to zlepší. No. A samozřejmě, kdy Tomáš Čachocký opět vytáhne svoji silničku, takže těšíš se na Tour de France a poradíš sáskařům, kdo by letos mohl vyhrát? Tak vždycky je to takhle dopředu typovat. Tour de France, kde se může stát spousta věcí, nějakých pádů a takových věcí, je strašně složitý, ale já si myslím, že letos Pogačar si to nenechá ujít už, protože si myslím, že se i trošku poučí z toho minulého roku a myslím si, že pokud se nestane nic nepředvídatelného, takže by měl vyhrát. No. Takže pokud si všichni chcete přilepšit na dovolenou, hledejte na Tomáši Čachockého a hokejově děkujeme Tome za to, že budeš pokračovat Dukle a těšíme se. Taky se těším, mějte se, díky.